Na konci sezóny jsem se fakt cítila dobře v tom Obřáku, prostě mě vycházelo úplně všechno. Já jsem, na co jsem šáhla, to jsem buď vyhrála, nebo byla jsem druhá, zlepšovala jsem si body a motivovalo mě to prostě dopředu, že jsem chtěla všechny porazit. Obřák mě furt baví nejvíc, je to moje nejoblíbenější disciplína. Je to podle mě asi nejtěžší disciplína taky. Ale chtěla bych se na příští rok více zaměřit na to Super G, protože mě to začalo bavit. Ale to jsme jeli asi tři závody, které se mi docela podařily, zlepšila jsem si fisové body. A je to takový větší adrenalin, prostě rychlost, skoky. Tak bych se v letní přípravě na to chtěla zaměřit a začít to trošku jezdit, no, když bude čas. Dobré, a tahle to chodí pořád. To je frajer. To je pořád, trenér, dcera. To je frajer. Když se nedaří, tak volám mámě, píšu ségře a snažím se to nějak prostě dát všechno dohromady, hlavně v hlavě, protože všechno to je o hlavě. Celý to lyžování a psychice. Vždycky, když přijedu z lyží, sednu na ratopet, tak se prostě snažím vypustit všechno z hlavy, ať na to nemusím pořád myslet. A studuju gymnázium v Havířově a jsem ve čtvrtém ročníku a budu vlastně maturovat asi příští rok. Když to všechno půjde, pojedu do plánu, ale už bych jako měla, no. Peace.